Hello there, tady Hrazor z Dámehru.cz a vítejte u druhé epizody z Minecraftu. Najednou si asi říkáte, proč to tady vypadá úplně jinak. No, stal se totiž takový menší problém a to, že Minecraft se rozhodlo, že náš svět, v kterém jsme byli předtím, nám smaže. No, tak jsem se rozhodl, že ten svět uděláme nově a líp. Ale na minimo prvě něco červeného. Jde to směrem Creeper. Ahoj. Jo. Zapomněl jsem, já jsem totiž tady si svět vytvořil. Abych... Gamerule, duchy... Keep inventory true. Tak. Já jsem se vytvořil, tady ten svět, abych se podíval, jak se vygeneroval. Krásný mimochodem. A tady kousek od nás je jedno místo. Mělo by být přímo tamhle naproti nám. Jinak je tady hodně víc módů, než bylo v tamty verzi. Jsme nejnačší verzi Minecraftu. A je to tady toho, jak můžete vidět, to je opravdu spoustu. Součástí stále je... Millionaire, nový mod. Byl přidán oprofický mod. A samozřejmě byl přidán Galactica. A... Koukám, že jsem zapomněl nevím, ale to nevadí. A nevadí zase tak. A to je Epic Fight mod. Jinak jsou tady nové zvuky, jak můžete si všimnout. A je trošku stáhnu, tak. Támhle už se něco generuje. Ne, není to vesnice. Ale je to mod, který se jmenuje Medieval Craft. A to jak se podle toho názvu můžete to dojít. Že přidává středověké věci. No. Pokud se já oddalím takto od mikrofonu, tak to je tím, že já mám remumu a mám tady vedle své kapesník a nechci, aby bylo slyšet, jak smrkám do mikrofonu. Jinak jsem si vzal ty věci, co jsme měli v předchozí epizodě. Pardon. Ten hrát já solovat teďka nejdu. Já se označím. Těch nepřátel. Tam je. B. Hrad. Píš, blbe. Dobrý. Hrad. Ten bychom s časem mohli osvobodit. Co to tam je? Jo, dobrý Mineler. Dobrý. Mineler je teda mod, který přidává realistické civilizace do Minecraftu. A my se buď s nima můžeme přáteli, nebo s nepřáteli. Můžeme s nima obchodovat, můžeme s nima dělat v podstatě cokoliv. Koukám, že tohle se stará o ovce. Což je pěkný. A je to Byzance. Hezky. Ahoj dětku. Co? Whitewood. Oakwood. Oakwood. No, co jsme vázou. Nejsme. Bohužel jsme teďka v savaně. Mohl bych od dětka vykoupit vlnu. Má to ovce. Tam je další věž. Nebo další hrad. Věž. Tady bych se moc slovo nezdržoval. Tak.
teď si kráva. No nic na to, písičko kašlo, i když je tady kousek. Jako, můžem zjistit, jestli nechce akáci. Jinak odstranil jsem od napití z důvodu, že prostě je to otravný. Já už jsem s tím hrál docela dlouhou dobu, pojďme. Moje. 10 denárů. Dobře, kamaráde, já chci. Tohle si stěžím. Minecraft a renderování, když natáčím. No jo, no. To jsou problémy v Minecraftu. Pum. 9. Jo. Počkej, dětku, já chci obchodu voda. Jej. Pardon. Já jsem spal na něm. Moje. Dejte se. Beru. Počkej. Já ti tu vlnu můžu prodat. Nechci, mám tvoj postel. Tohle jsem, já ho zabiju. Nebo on mě. Ne, dobře, dárky. Moje. Ten hajzel mi mám zabil dřevěnou seketlo. Mu tu vantku, protože touhle vantkou vy můžete takhle zničit tohleto a nyní je ten můj, což já nechci, protože to je hnedka u hrady. Oj, vlastně se. Hezký. Ahoj. Starting grid. Obchodník, ty vole. Dobře. Tady je obchodník. A kšeft. Jo, tohle není quest. Tohle je ten. Tohle je starosta. Prodává někdo, kdo něco. Uzamčený. No vy musíte vyvržit celou vesnici. Abyste vám mohli vyklíčit vesnický. Vesnice je hodně chudá, ale pěkná. Kámo, až tady pěkně. Ale to je tak všechno. What the? Hezký, dobře. Minecraft je. Fuck. A proto. Minecraft to nedává. Což je divný. Ale jdu. A to je problém. Jau. Díky. Au. Vole. Parchant. Hey.
Je, oni tady mají spawn. Kurva. Ráno. To je dungeon, že no? To není dungeon. Ah, silver fiska. Metal peel, ok. Aha, has! Co to je? What the fuck? Vieš? Ahoj? Ne? Jauhu! Co to je za debila? Co to bylo? No je, no. A já jsem čekal, co je jednoduchý, jo. Video, dobrá, chat, show, tak, já zapomněl, jde, košoj. A, no to bude fungovat, peace, fungovat. Asian one of warfare. Ty hajzo. Dobrý. Co to? Poison. What the fuck? Halberda. Longcast. Golden apple. Halabartna. Moje. Co to bylo? Nic. Já odsud zdrám. Co je to tamhle, no? Jaká obřadní místnost, kde bych chtěl budou upálit. Ach jo. Mumie! Co to je? No ještě k tomu vojenská základna. Ach jo. Oceán. Nesek se teďka. Au, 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 kaktus. Jo. Au. Au, kaktus. Well, shit, tam budou střelat. A ještě africký kmeny. Já jsem si teda pomohl. Ach, jo. No, je začátek. Začátek hraní Minecraftu. Ale teď to sem. Tak. Krafťák. Hned. Lopatka. Zahodí. Tohle. Loď. A pryč od soťať. Africký buga buga. Ne, k těm já nejdu. Ty mě zabijou. Jsou přátelský jako kokra. Ještě k tomu hrát. Ty vole. To je boss. To já nejdu. No, ale mám chuť tam jít. Ne. Zatím víme, kde to je. Ježmarja, to je se tamhle co? Mě to v tom sere. Ale proč se seká? Proč se seká? Ježíš, Mario. Pyramida, já? Pokud to nebude... Vrpat. Někde. Pod zemí.
pokud... A kurva. Nasadni na to loď. Jo. Já tady nejsem. Au. Jeď, blbá chobotnice. Dobře. Egypťané mě nesnášej. Dobrý vědět. Co je za stole? A konečně místo bezpečí. Vanilla Temple. Ach jo. Tohle vypadá bezpečně. What the fuck? Ahoj. Oni u mě otevřeli dveře. Co jsou to zase Egypťani? Já tady nejsem. Poušti mě nesnášej. Dobrý vidět. Fajn, na poušť je teda potřeba ohromný lůd. Dobrý vidět. Tak Conan, ty vole. Jo. Čutám se dolů. To byl cíl? Jo. Diamond Horse Armor. Co tady můžeme zahodit? Tohle, tohle. Tyhle knížky zatím jsou steel. Emeraldy, zlato, golden jabko, už mám tři. Emerald, emerald, steel. Gunpowder. No. Já se vyhoru zpátky sem. No, začíná noc, takže já se vyspím v chrámu. Tady se praším. Krátkém střihu jsem zpět. Ale to se mi nelíbí. Já bych chtěl tu věž, mně se líbí, ale... Iron. Máme na štít. Teoreticky se bych se tomu ubránil. Co to je tamhle? Co to je? Tam se půjdem podívat. Dobře. Směrem. Tamhle ty divné věci. Já si dám zpátky easy. To je majský. Hele, easy loot. Kde jsou reálně moderní zbraně? Dáme se sem waypoint. Protože tohle místo je pěkný. A tamhle zhru se rýsuje něco obrovskýho. Ale partná dává tvojí damič. Kusuj. O tak, to byl loot jako kráva.
No, ale aspoň. Reálně mám kde bydlet. Prozatím. Takže se tady odložím do spodní. A pozor, fuel tank pro plamen med. Miliarda redstoneů. Plastic ingot. Hromada redstoneů. Opravdu hodně paliva pro raketometr. 10 iron. Ty, mně se to vyplatilo jen kvůli těma ironům. Srujem krafťák. 6, použít halapartnu a štít najednou. Pokud nejdu tamhle, tak si můžu udělat i reálně svoji postel. Tak. Tak. Myslím, že ne, je spousta stromů kolem nás. Ještě k tomu začnu kejchat. Ach jo. To by tady nebylo, abych buď nekejchal, nezíval, nebo něco nedělal během natáčení. Jako, zkuste si natáčet, lomeno mluví. Takhle prostě do videa, půl hodiny. A do prdele. Ono jich tam není tolik. Ty vole. Střílej. Hajzla. Tak pojď. Zasvátej si. Ať se to do něj odráží. Afričani, skurveny. Vole! Kuci! Zase kokuklid. Jau, zimba. Říká neser se do nich. Já říkám dobře. Škoda, že jsem tady. Kde byla ta vojenská základna? Jo, to není vojenská základna, to je důl. Ah, škoda, že jsem mi nenašel čistě vojenskou základnu. Já si udělám ironový meč. Hlavně ironový krumpáč. Tak. Vole, kdybych tam nebylo tolik, když je ten posvat posraná nějaká pevna. Co je tohle za barák? A kurva. Když se to sekne, nejde dobrý znamení. Bych řekl jedno slovo, ale nechci. A? Au. Ron? Rychle. Tak. Můžem použít tak. Tím je světlo. Zase se nestřihnu. Počkat, oni mají luky.
jsme na to tak takticky. Žebřík! Prdele. Ani sem, pitomci. No. Momentálně jsem v hajzlu. Odložím si věci. Najíme se. Nezatáhnu, oni jsou chytrý. Kurva, tak to je. To jaký má to dosah? Co? Víc se kryl. A pořád mě to bude spadnout tady. Dobráku. Co to bude noc? Za chvilku. Když se mi nepodařilo zatrhnout do toho baráku, si musím dát noc. To je... Ne, no, do prdele. Kurva, ono to... Dělá to... časový paradox, kurva. Něco řek, ale YouTube by nedával. Vole, to se nedá. Kokoliv. Proč? Maj... Fajn. Začínají mě srát. Já si vemu to, co tady reálně má být za lůd. Tady v tom baráku. Ale z nějakého důvodu se toto tady nevygeneroval. Doslova v tom baráku, co jsem našel v minulém světě, když jsem si to zkoušel, bylo úplně to stejné. Protože tohle je normální. 8x5. To je málo. Si to dám dám osletu. Bum. Počkej. Shotgun round. No. Oni dá ještě damage na takovou dálku. To mě poser. Kurva. Tam je poslední. Si ten náboj měl šetřit aspoň na něco, co je mě užitečný. Zastřelil jsem dítě, protože proč ne. Ale jako diamant, jo. Kudě. Stejky, štíty, postele. No tak to se vyplatilo. Jo. To se nám vyplatilo, Houston. Já si přebiju ten poslední náboj. A jdu na ty idioty. Je to potom se au, musím na blízko. Proč já tyčku? Spamuj, spamuj, děláš to skvělé, ačko. Jsem chtěl žít, že mě hitnou.
chodí. To slyším. Kurva. Jaselek. Fuj. Dobře, to bylo strašně dobrý. Fajn, já už to ukončuju. Tohle bylo strašidelný. Líbí se mi to, budu v tom pokračovat. Jo. A my se uvidíme u další produkce.